Čus, já jsem zpátky s novým videem a zdravím vás samozřejmě z Bike Parku Kálnica, kde právě teď probíhá jedna z největších akcí celého roku, klasický Bike Fest. Takže je toho spoustu, půjdeme na začátku pojezdit klasický trail seeky, pak se půjdeme podívat na slopestyle, bude toho dost, takže jdem do toho. Pokud jste viděli minulý video, tak asi víte, že nejsem úplně 100%, že mám trošku problémy se zápěstím, takže uvidíme, co všechno budu moc pojezdit, ale samozřejmě tady na trailsíkách by to mělo být docela v pohodě, už jsem tady jezdil včera, takže pojďme dát pár lapáků a pak půjdeme na něco dalšího. Wow. Musím říct, že překvapivě ruka docela pocitově v pohodě, že by se mohli dát aspoň pár nějakých triků. Je tady teďka docela velká session, spoustu lidí, že je dobrá atmosféra, tak pojďme pojezdit trošku víc ještě. Je to určitý závazek, jakoby tohleto. Děkuju, jdeme na to. Jeden telvip, dva telvipy, tři telvipy, no. A pro jistotu ještě. Kdyby čtyři náhodou. Dobře. Starý psi, starý kousky. Potvrdil starý kousky. Dobře, však pohodě, berem to. Trošku jsme pojezdili ty trailsíky tady. Musím říct, že z toho mám velkou radost, protože teď jsem skoro měsíc nejezdil, takže jsem rád, že jsem zpátky na kole. Zápěstí docela drží a bylo tady spousta lidí, takže parádní session. Samozřejmě hlavní atrakcí celého Bikefestu je velký slopestyle trať, kterou jsme tady stavili s Tém Kováčem před nějakýma dvouma rokama. Takže tam se pojede velký závod, stříbrná zastávka FMB World Tour. Já samozřejmě z důvodu toho, že jsem teďka nejezdil, nejsem na to připravený, tak já tady bohužel závodit nebudu. Jsem tady v roli vlastně hlavního porotce. Na slopestylu už se pomalu trénuje, poslední přípravy před finálem. Bohužel dneska teda docela hodně fouká, takže musím říct, že úplně nezávidím lidem, kteří dneska budou závodit. Já teda, jak jsem říkal, jsem v pozici porotce tady. Ale půjdeme si sjet tu slopestylku, abyste viděli, jak to teďka momentálně vlastně vypadá. A teď bychom si mohli dát ještě
takový lehký návrat do minulosti, pustit si jednu jízdu vlastně tady z tréninku, jsou to nějaký, je to rok nebo dva zpátky, abyste viděli, že jsem tady měl i nějaký větší triky, takže pojďme si dát takový rychlej skok do minulosti. For the start order, got it on the start gate. So we're gonna start with the girls, starting with Natalia. Then we have the wild cards. First rider is gonna be Palko Hraško, then Teo Kovač, and then the list goes on. So be sure to check when you're dropping in. Dneska už je poslední den Bikefestu, je neděle a už je to takový dojezd. Včera samozřejmě hlavní hřeb programu byl teda velký slopestyle, kde já jsem dělal rozhodčího, takže byla to pro mě trošku jiná úloha. Pokud vás zajímá víc o tom závodě, tak určitě bude video i od Ondry Šléze na jeho kanálu, takže podívejte se tam. Ondra tady zajel třetí místo, takže myslím si, že to bude taky docela zajímavý. No a já myslím, že by bylo docela neslušný si tady nedat aspoň pár lapíků, když už jsem tady, takže vyzkouším, jak bude zápěstí fungovat na tom velkém kole. Něco pojezdíme, dáme nějaký klasický traily. Tak jdeme a dáme si klasický Big Vito, no co taky jinýho. Jo. Yes. Tak jo, pro dnešní video už to bude pomalu skoro všechno, ale můžu vám slíbit, že doufám, že od příštího týdne bychom měli začít takovou sérii videí a bude to něco docela speciálního a věřím, že by vás to mohlo docela bavit.
Pro mě byl letošní Bike Fest samozřejmě trošku jiný, nebylo to tolik o tom ježdění, měl jsem tady jiný povinnosti, jiný funkce, ale i tak jsem nějaký ježdění zvládnul. Takže doufám, že vás tohle to bavilo. Samozřejmě Bike Fest pořád největší akce na československém území v tomhle tom stylu, takže bylo to úžasný jako vždycky. A pokud jste tady nebyli, tak určitě doporučuji, rezervujte si termín na příští rok, protože tahle akce stojí za to. Tak jo, to už je úplně všechno. Mějte se pěkně a zatím čus!